Třeba ještě, než to přijde, doděláme. Takže vám učím. Thank you.
Ohně pán. Thank you.
No, jdem ven, je to zima. No, tak to všechno přesuňte ven. To by asi potom po desátý do poslední zase museli dát zpátky. Co, jak je? Taky dobrý. Tak. Ne? To je to, jo.